pozor a jedem! A jedem, ženský můžou řadit, ženský můžou ze sedla. Samozřejmě trochu lepší je mít tvrdší převod, protože jedete větší vzdálenost, ale o to je to samozřejmě těžší. Důležité je udržet frekvenci, ale i ta minuta to vyžaduje vytrvalost, není to jenom o výbuchu. Ten vůbec nepodívá, víš? Kuk do kamery, aspoň Míšo. Je vidět krásný boj na obou stranách. Už dochází, už nemůže. A cíl se blíží, uvidíme, jestli aspoň jedna z nich dosáhne na... 30 vteřin, jedeš. Ještě vydrž. Hlavně nebrzdí, jo. Vydrž. Ještě chvíli. Dobrý! Míšo! Je vidět, že jsme tě nekoupili zadarmo. Koška už čeká na pivo. Kam to mám dávat? Tamhle. Tak jo, tak Míšo. Kam to mám dávat? Dobrý, ani kapka nepadla.